Takže zdracel, jsme u hory Unsettled. Že to tak je. Doufajíme, že to tak je. Je to hororová psychologická hra. Za 6 euro. Samozřejmě spousta lidí se stěžuje na to, že to je od malého tvůrce a že to není hororový. Já souhlasím s tím, že těch hororů je v poslední dobou dost, hodně. Tak dokonce tvůrci dali videonávod na nějakou zaseknutou část, což je dobrý, to se mi líbí. A jste investigativní novinář, ochotný riskovat a sáhnout hluboko, abyste odhalili příběhy, na které se nikdo neodváží. Na cestě s nalezením pravdy plánujete navštívit interní školu v indickém malském regionu. Poté, co držíte zprávu od svého starého přítele z práce, který vám řekl o případě pořešované dívky, o štípkole vyprskovat školní areál, při průzkumu se vždy pokyn od svého přítele sbírat rady, spojovat body a pokusit se najít ztracenou dívku a pokusit se nezemřít. Já se odehrává v nižobrovské škole, ve které se staly hrozné věci, budete se touhat různými místy, jako jsou lisové učebny, několidějící domy, kinosály, ubytovny a tak dále. Vítáme teďka na to. To máme za sebou. Tak. Na to teda zvědavej, přímě. To bude trošku aspoň atmosférou hororový, nebo to bude nějaká kravina. Se zvykem. Ale pěkně jak parko. Co se týče grafiky, tak si myslím, že zatím v pohodě. To je zvláštní s tím záchodem teda. Mě mrzí, že ta osoba jenom chodí, neběhá, vykulhala. Ale ve chodí. Baterku jo, potřebujeme.
Je zajímavé, kde ji vezmeme. Já tu teda tu baterku nikde nevidím, abych se přiznal. Ty byl teda jaký vegetarián, cože? Pečivo, lednici. Já si nikdy neviděl lednicu vyplněnou. Otázka, kde je ta baterka? Já si podívám, kde je baterka. Tam na YouTube, a je to... Ty jo, ale tak to je dobrý. To je dobrý, to je dobrý, tak to čumím, to ti přeju, to ti přeju. Na zkušebku, no. Takže vlastně teďka jakoby v práci oznámíš rezignaci. Tam jako ukončíš poměr s výpovědní dobou, anebo se domluvíš v té současné, že tě vypoví jako ze den na den, což můžou, ale po domluvě. Pokud nebudou chtít, tak ti je dvouměsíční výpověď, že jo. A nebo to tam nějak máš, tak jako, že ti to smlouva končí. Jo, takhle skončila. A jenom se zeptám, v té práci, co jsi teďka byl, oni jakoby ani ti nenavrhovali, nebo ani ti jako nezmiňovali, jestli chceš pokračovat. Víš, jakože jako, hele, nechceš tady ještě bejt? A nebo jsi spíš jako pocitoval, jako já vím, že jsi tam nechtěl bejt, ale víš jako z jejich strany, jak to bylo? Zkoušeli tě ukecat, tak to... Jo, doufám, že se ti bude dařit, určitě pak, až budeš tam pracovat, určitě mi řekni, jak se ti tam líbí. To je hororová hra a já se potřebuju najít. Jasně, no, tak jasně, tak to znám. Jo, tak to mám nové radosti za tebe, to je dobrá zpráva. Jo, to je hororová hra, teda to ti povím. Je tak hororový, až je to nudný. Přemýšlím, koukám na video, víš, jak kde mám najít baterku. Já tam mám pak v hledáčku nějaký další dvě hry, ale to taky bude taková rychlovka. Ježíš, já jsem chtěl to video vidět, tu baterku. Kde pak je baterka? No tak asi ta výplata asi bude lepší, ne? Počkej, jak on se tam dostal do toho, do té skřínky? Asi ta výplata bude lepší, jak tý současný, ne? A i kdyby byla stejná, tak asi by byl pořád lepší kolektiv, než... Je takhle, no, tak jasně, vždycky z toho spousta napovídají. A hlavně ne všech firm někdy třeba ti, víš co, jakoby dají, ve zkušebce ti dají nějaký základ a pak třeba ti dají nebo tisícovku, většinou to bývá, nebo já jsem zažil o tisícovku víc, pak třeba to zvyšujou, jo, ale nestalo se mi, že by třeba řekli, hele, my ti dáme nejdřív 20 a po zkušebce ti dáme 25, to jsem ještě nezažil. Tak máme baterku, tak můžeme se vydat víc osudu. Už nekouřím, tak nechci cigarety, toto. No právě no, já jsem to jako nezažil nikde. Ve státním sektoru to máš daný, to je podle tabule. Bo když začínáš u policajtů, tak tam máš třeba rok 18 tisíc, nebo teďka víc, jo, ale v době, když jsem já se snažil dostat k policii, tak tam bylo třeba 18 tisíc základní celý rok a potom
Potom vlastně to se ti to zvýšilo na 24 tisíc po tom roce. Ale nejsmutnější je, že lidi prostě neví, jak to je, a pak si myslí, ty vado, jak všichni jsou bohatý. Ale mi se to nějak seklo, člověk. To mě seklo tak, že to prostě ta hra nenačte. Hello, paní hro. Reagujeme. Nebo co? Už jsem se lek. Ahoj. Ahoj. You, but I think you were driving. Yeah, I was. Sorry about that. No problem. Have you reached the school? Yes, I am outside the school premises. Good. How are you? I'm good. A bit tired, though. I messed up my car while driving in the mountains. Oh, that's sad. I will try to get you some help in the morning. Okay. Anyway, it's not safe outside. There are a lot of wild animals out there, so check in the school ASAP. Okay. Pap, mouklo auto, no to ku podivu, dalo se to čekat, když to kouřilo. Ale mě zase bolí hlava, jo, ani nevíš jak. Jak se tmělo a baterka už taky tolik nesvítí. To je určitě jak tyhle prázdný baráky, ty lado. Teď zase zpomalil, proč zpomalil, to dělají schválně. Bez tak. Ale soustruh, no nekecej. To je, jaký to je soustruh? Mají to tady napsaný, u čeho to vždycky bývalo napsaný ze zadu, no. Ale vypadá to na klasické, akorát. Tady tomu něco chybí, počkej, páčky, to sedí, tyhle ty páčky já neznám, to tady nebývalo. Záleží, který to je, čo byly S20 česky, myslím, že klasika. Koník. Revolverová hlava, ale nějaká divná teda. About that, you told me about Mr. Ogis in your letter. I think we should start at his house. Where is his house? Well, his house is down the hill, but it might be locked. Go to the school office. There is his locker. You'll find the house key there. Okay.
No, mít do shul office, jo, to je tady. Ale už čas vyzkoušení hry by pršelo, tak uvidíme, jestli tady bude nějaká baflekárna, protože pak mě ještě čekají dvě hry, 15 minutovky a potom, nevím, jestli ještě bych chtěl zahrát, začít zahrát tu Siberi, no, ale rád se mi to odděluje nějak. Teď už můžu konečně běhat, výborně. Čemu se směješ? To asi jo, ano, to je dobrý, to, ten čtvrtý díl té Siberie. Já jsem jako by tu adventuru nikdy nehrál. Já vždycky viděl třeba nějakým CDčku nebo někde a za čtyřka by přijde v pohodě, člověče. To mi začíná být vedro, to počkej. Já nakonec tě ušetřím za to pení, tyjo, když mi tady topí počítač. Ale kámo, jak neslyším, že zamčeno, nemusíš mi to opakovat. Looks like some kind of elevator. Výtah, jdem. Jo. Jo, mě právě taky, já tam mám sice žalůzky, ale stejnak je to málo. Tyhle, já vůbec nevím, kolik tu mám. Upřímně. Jinak mi nemáš zkušenosti s kompresorem, taková jakoby technická. Já mám takový jako dotaz, jsem technický, nebo spíš takový logický, ale spíš technického stavu. Potřebuji vědět, já vždycky na benzínce si dofukuju u kola, víš, jako já tam mám ty ventilky, ty, jakoby ty, jak máš u auta ventilek, tak to mám i na kole, a vždycky to dofukuju. A teď, když jsem byl na benzínce, tak jsem to chtěl dofouknout a místo toho se mi to kolo vyfouklo. Prostě to nešlo dofouknout. Jakmile jsem tam dal ten tu hadici, zacvak jsem to, tak to prostě vyfukovalo se to. Víš, jakoby nenafukovalo se to. A bylo jedno, jak jsem se snažil, vždycky prostě se to trošičku dofouklo a hned se to vyfouklo. A já teďka otázka, jestli to mají rozbitý, protože já si potřebuji dofouknout pneumatiky u kol, u auta. Dvě možnosti, povídej. Nikde to tam neuchází, víš, jakoby u té hadice, u toho kompresoru, co mají na benzínce, tak tam nikde neuchází. Právě, tak. Já si právě myslím, že mají rozbitý ten tu čepičku, nebo jak tomu nazvat, u toho kompresoru. Protože já jsem potom byl v servisu a tam mi to naštěstí dofoukli zadarmo a taky kompresorem, víš, a už to šlo v pohodě. A posledně na té benzínce jsem to právě dofukoval a úplně v pohodě a teď jsem to chtěl dofouknout a místo toho se to vyfouklo. Bylo úplně jedno, jak to jsem to tam dal, tu čepičku z toho, z té hadice, nebo jak vede do toho kompresoru. Bylo úplně jedno, jak jsem to tam dal. Jo, jestli jsem to držel, nebo jsem se to snažil. Tak to můžeš vyzkoušet, že otevřeš tu čepičku. Jako myslíš, jako, že když si fouká vzduch, jo, z toho, jestli jde. Tak jako to foukalo.
Ale byla tam jakoby nějaká voda, víš, jakože to mi přišlo zvláštní, že když to právě jakoby to foukalo, tak tam byla jakási voda nebo prostě takové jakoby kapičky. Tak já právě vůbec nevím, co to je za kravinu. Já to schválně, já zkusím dofouknout rezervu u kola, jakože v autě, jestli to schválně mají, jestli to fakt je to rozbitý nebo ne, protože to samý se právě. Tak to bude asi, když nevím, že by jakoby voda na to měla vliv, právě. A doteďka jsem to právě tam, normálně jsem to doteďka tam dofukoval, víš, kolo u auta, normálně u kola, i partnerce, a teďka, když jsem jel doktorovi na kole, tak jsem to chtěl dofouknout, no a to jsem hajzl. Musel jsem jít do servisu a tam to dofouknout. No, aby si se pobavil normálně, tak já jsem dneska byl na benzínce, byl jsem na OMVčku, tam nemají kompresor, byl jsem na Primu, tam nemají kompresor. Ty vado, mě zajímalo, co ty benzínky dělají. Na obou mají jenom vysavače, ale kompresor jsem tam vůbec neviděl. Pak na MOL, tam byl ještě MOL, a ty mají kompresor, ale mají takový ten digitální, nebo že tam máš nastavit to huštění. Víš, to jsem ještě nezažil. Že tam máš třeba jako dva a něco. Akorát tam máš napsáno, že tam máš zákaz dohušťování kola. Jo, ale to my bydlíme v paneláku, tak to tady to nehrozí. To máme jako doba u rodičů, víš. Kompresora, za ty léta se nic takového nestalo právě. Tam akorát vždycky odešla ta část, jak dofukuješ, víš. To jsou asi 400 nebo kolik. To právě s tou čepičkou, víš, tak to vždycky odešlo jako první. Já jen to zkusím říct za té benzínce, že to mají rozbitý, pokud to nepůjde fouknout ani to kolo rezervní u auta. A uvidíme, no. Ale je divný, že prostě já jsem dneska byl na kole právě na benzínce, byl jsem na dvou a na OMVčku nemají kompresor ani na Primu. A to jsou vedle sebe. Nebo jsem to tam nenašel, neviděl jsem to tam. Jsem to objel na kole, víš. A já si vzít prášek, no, hororová hra to není teda, musím říct, poznamenat a přepnu to na něco jiného. Teď si asi pustím větrák. To vůbec nevím, co se jako teďka používá. Víš, já jsem řekl, pořád ty staré kompresory nebo na těch benzínkách, že tam mají taky ty stojany. Jinak to, co píšeš, to vůbec to mi nic neříká, vůbec to neznám. Když chvilku počkáš, já to přepnu něco. Ježiš, to zase tady zase lepí. Přepnu to na něco jiného.